Kina se opět otvírají 1. června. Platí to i pro Svitavský vesmír, nebude to ale jen tak. Dodržovat pravidla budou muset provozovatelé i návštěvníci. Distributoři uvolnili premiéry filmů, které nebyly ani na Netflixu nebo HBO, ale jdou vlastně přímo do kin. Těch premiér je na červen kolem 25, takže my je prakticky všechny budeme hrát. Má to svá omezení, návštěvníci budou předkládat potvrzení o testování, budou dodrženy rozestupy, to znamená, budou prodávána místa, která budou od sebe vzdálená nad patřičnou vzdálenost. Bude zde dezinfekce v sále, návštěvníci budou mít respirátory. To jsou všechno omezení, na která jsme si asi už bohužel během toho roku zvykli a budou se dodržovat i u nás v kině. Je to malá cena za to, že konečně lidé mohou jít do kina a to si myslím, že je nesmírně důležité. Začínáme filmem Bábovky, což je film, který v kinech byl v říjnu loňského roku. Když jsem to počítal, tak 7 měsíců kino nehrálo. Jo. My jsme skončili vlastně v říjnu loňského roku. Hned druhý den Žáby bez jazyka, což je nový český film. Na to bude navazovat řada amerických hororů či dětských filmů. I'm popping pills right now. Don't wanna worry about a thing. Don't wanna worry. But it makes me terrified to be on the other side. To, že vlastně otvíráme kino, je samozřejmě velmi důležité, protože lidé mohou jít do kina, ale neznamená to, že bychom rezignovali na autokino, které ještě první 14 dnů v červnu, pátek, sobota bude v provozu a my se potom přestěhujeme do parku Jana Palacha, kde 26. června ženy v běhu vlastně zahájí sezónu letního kina, které od toho dne vlastně pojede 3x týdně, tak jak to bylo v posledních letech až do konce srpna. Letní kino v parku Jana Palacha bude pro návštěvníky zdarma, stejně jako další tam uváděné programy a koncerty. Premiéry nových světových filmů ale uvidíte o prázdninách zde v kině Vesmír. Detailní program pro všechny scény zařazené pod střediskem kulturních služeb města Svitav najdete na webu kulturasvitavy.cz. It's okay.